O Velikonocích v roce 1913 při lyžařském závodě na 50 kilometrů. Ta smutná událost je dodnes opředená tajemstvím. A kde je tajemství, tam se rodí legenda. Nikdo neví, jak to tenkrát o velikonočním pondělí bylo. Vyhrál! Zase první, pane Lenz! Čím víc se prokousávám tou pozůstalostí Bohumila Hanče, ona je skromná, tak mě je Hanč sympatičtější. Dochovaly se jeho dopisy, dochoval se jeho deník a ten svědčí o jeho...